Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Kriminální drama o jednom tragickém okamžiku, který změnil všechno. Válečné drama z doby slovenského národního povstání. Nebo komedii o nelehké misi nejlepšího špiona světa v Praze. Příliš velká šance, pěseň o sivom holubovi a konec agenta V4C. V sobotu večer sledujte Film na přání.